Krásný dobrý večer, přátelé. Neděle 21. hodina a to znamená stream s hostem. Vítám u nás ve studiu doktora Jindřicha Reichla. Dobrý večer. Já moc děkuji za pozvání k Savere, moc jsem se těšil k vám. Po čase. Po čase. Já jsem nějakou dudku tady nebo něco takového, ne? Nebo jste mě sem nezval. No, tady se na to nehraje. Ne. Jenom paní Stoniková vás trošku přistřihla, jo. Ale ne, vůbec ne. Tady, já to říkám často, tady sem můžou všichni, ne každý chce samozřejmě, ale tak to prostě je. No a vás jsem pozval proto, že máte teda za sebou jednu tu demonstraci, kde já mám sám několik nevyjasněných dotazů, musím říct. Tak jdem na ně. A rovnou vám taky řeknu, že neúplně všechno na té demonstraci mě bylo sympatické. Mm-hmm. Dobrý, když se umí ozvat, gratulace k tomu, že tam byla spousta lidí, to všechno ano, ale ta blokáda. Vy chcete blokovat, když jste to tam říkali na té demonstraci, já jsem to sledoval na Facebooku nebo někde, tak jsem si říkal, to snad ne. Jak chcete udělat blokádu, když vláda nevyslyší vaše požadavky? Tak to je takový jaksi speciální způsob, na který jsme dlouho samozřejmě vymýšleli, tak aby byl zcela legální, tak aby byl nenásilný, tak aby Povídejte, já tady něco hledám. Jo, hledejte. A samozřejmě chceme udělat symbolickou blokádu, tak aby bylo zřejmé z hlediska počtu těch lidí, že opravdu jsou výrazným způsobem nespokojení s tím, co se tady v současné době děje. A pak máme takový jaksi způsob, který nechci úplně prozrazovat, protože, jak říkal Scott Ritter, když jsem se s ním bavil v rozhovoru, tak strategii svému nepříteli prozrazuje dopředu jenom blbec. Tak máme jenom takový způsob, jak to udělat tak, aby to bylo opravdu hezké, symbolické, legální, ale zároveň nenásilné, protože my jednoznačně odmítáme jakoukoliv formu násilí. No dobře, ale tak něco někde budete muset zablokovat. S někým se budete casnovat ve dveřích. To není potřeba. Ne. To není potřeba. My se nechceme s nikým casnovat. My chceme dát symbolicky najevo prostě to, že tahle vláda poškozuje tuhle zem společně s lidma a věřím, že prostě všechno proběhne v naprostém poklidu bez jakéhokoliv konfliktu. Ten určitě nevyžadujeme, nechceme a i to, co se vlastně stalo toho 11. března před tím Národním muzeem, bylo něco, co my jsme v žádném případě nechtěli a na co jsme dopředu upozorňovali, že jednoznačně odmítáme. K tomu se dostaneme. Takže to bude blokáda, neblokáda. Bude to blokáda, ne? Neblokáda, no není chytrá horákyně. Bude to krásný, nemůžu to říct ještě všechno, to by zkazil překvapení. Když to bude skutečná blokáda, že někdo někam nebude moct vstoupit, tak mám pocit, že na to oni budou připraveni a že vás jako vymetou. Víte, to všechno má svoji symboliku. Já jsem v podstatě říkal, že chceme útočit ne prostě těmi samými zbraněmi jako oni. Že my prostě nechceme na hrubost odpovídat větší hrubostí a na násilí ještě větším násilím. Já jsem prostě vyzval lidi, aby přinesli květiny pro ty policisty, protože není silnějšího gesta, než když proti vám stojí kordon policejní a vy těm policistům dáte květinu. To je daleko lepší, než se s nimi prát. Takhle prostě to fungovalo i v Americe, když se protestovalo proti vietnamské válce a ten obrázek s tou květinou od té Jen Rose Kasmir, která je tam prostě předávala těm vojákům s těma bodákama, to je dodneška jedna z nejsymboličtějších fotografií vůbec. A já vždycky říkám, že na hloupost se odpovídá inteligencí, na hrubost slušností a na násilí prostě opravdu velkými jasnými gesty míru a porozumění. Já jsem žil v tom, že na hrubý pytel je hrubá záplata. Ne, to já tomu nevěřím, protože prostě pokud bychom prostě násilí dokázali přemoci ještě větším násilím, tak taková změna nemá smysl. My prostě nechceme dělat změnu v téhle zemi z jednoho špatného režimu do ještě horšího. To už jsme tady zažili mnohokrát v historii. My chceme prostě přinést slušnost, inteligenci, racionalitu do České republiky, do české politiky, tak aby v podstatě už tady nevládli téhle zemi lidé, kteří jenom reprezentují zájmy všech ostatních, jenom ne České republiky. A opravdu nechceme to, abychom neustále byli na někom závislí. Ať už je to prostě Washington, nebo Moskva, Brusel, nebo Peking. Já myslím, že je na čase, abychom o České republice rozhodovali tady a ne, aby o nás bylo rozhodováno neustále někde v zahraničí. Už je to strašně moc dlouho, kdy prostě my v podstatě nejsme plně svrchovanou a suverénní zemí a tohle musíme prostě změnit. Dobře, ale my jsme maličká zem, To vždycky tak bude, že bude rozhodovat nějaká velmoc. Ale o těch je to jako s tou gorilou v kině, víte, jak to je? Vím, ale o těch světových geopolitických událostech zcela jistě, ale o tom, co máme my tady, jsme schopni si rozhodovat sami, pokud budeme dostatečně sebevědomí a suverénní. Prostě stačí mít tu odvahu říkat ne. Jde o to, jestli mám v Bruselu, na prvním místě jde o to, abyste byl chválený paní von der Leyenovou a panem Timmermansem, tak jako naší vládě, protože těm o nic jiného než o tu pochvalu nejde, anebo jestli si tam dokážete prosadit svoje. A tomu já nevěřím. Já jo. Já nevěřím tomu, že jim jde o pochvalu. Já věřím, že jo. Není možný. Podívejte se, když tam měli teď to půlroční předsednictví. Ten Timmermans, to je normální šílenec. Je, no, je. Ach, pochválili. No pochválil, ale tam bude něco kromě pochvaly. A to taky, to je jasný, ale... Vidím, ale... pane Reichle, že vy jste z dob vašeho funkcionaření ve fotbalovém svazu zapomněl na základní pravidlo, že neexistují hradby, které by nepřeskočil zlatý kůň. Ne, tak to u nás to jako s Ivanem Haškem neplatilo, ale realita je taková, víte co, tam je jedna věc, je to vedení toho státu jako takové, jako je vláda. Ale pak, když se bavíte s těmi europoslanci, tak jim opravdu jde o to, aby v tom Bruselu byli za ty hodné, aby tam nezlobili, protože oni, když jim jednou ten mandát skončí, tak oni tam chtějí zůstat nějaké, upíchnout se v nějaké komisi, v něčem takovém a dobře si žít až do konce života. Oni tam nechtějí zlobit, jo, za žádnou cenu. Nikdy tomu neuvěřím. No, máme tady docela hodně už dotazů a chtěl bych si hodně věnovat, protože lidi se vás budou ptát. Tak Zdeněk, jo? Zdeněk píše tady dotaz s Voukilem a píše: Dobrý večer oběma, jen chci doporučit panu Reichlovi, aby pozitivně zviditelňoval stranu PRO jako hlavní body programu a inzerovat to. Lidi jsou silně zmanipulovaní médii a nevěří jiným partajím než hlavním existujícím. Doporučení. No tak děkuji za doporučení. Já jsem nechtěl v rámci té demonstrace dělat vlastně jako stranickou záležitost, proto my jsme tam nikde ani loga pro neměli, my jsme neupozorňovali na naši stranu, celé to bylo prostě o českých vlajkách, o České republice jako takové, protože prostě ta naše hlavní idea je o tom, že se musí semknout lidé na občanské bázi. Nejde to na té stranické. Prostě představa, že tam přijde 20 různých politických strán a teď se budou střídat na tom pódiu a deklarovat nějakou jednotu, to nakonec budou stejně spolu soupeři. Realita je taková, že já tam prostě chci, aby tam přišli všichni starostové, všichni zaměstnanci, státní, soukromí, bez ohledu na to, koho volí. Protože se tam nejdou postavit za volby, aby šli podpořit pro. Oni se tam jdou postavit za to, aby Česká republika měla šanci na lepší budoucnost, aby nám nevládla tahle vláda národní katastrofy. Mhm. Věra Karafiátová píše, to už jste tady nakousnul: Dobrý pohodový večer, pánové Reichle, Xavere a všem tady. Těším se do Prahy 16.4. Mám dotaz. Slyšela jsem, že si účastníci mají vzít s sebou nějakou květinu. Údajně to má souviset s programem. Tak teď byste to mohl s těma květinama vysvětlit. Ano. Já jsem v podstatě říkal, že nechci žádnou konfrontaci jakoukoliv s těmi zasahujícími policisty. Oni na to čekají. Podívejte se na to 11. března. Jak vlastně odvedli pozornost od celé té demonstrace k tomu Národnímu muzeu. To byl naprosto jaksi účelová snaha, aby se hovořilo o tom muzeu a o té vlajce, než o tom, co bylo řečeno na tom pódiu a co skutečně chceme. Počkejte, vy si myslíte, že ti lidi, kteří šli strhnout vlajku, byli najatí provokatéři? Podívejte se, já nevím, jestli do jaké míry byli najatí provokatéři a do jaké míry byli zneužití někým. Faktem je, že tam chodil pan Popelka, který prostě megafonem vyzvával k tomu, aby se šla strhnout po té naší akci vlajka. My jsme na něj upozorňovali policii 3krát nebo 4krát, že tam je a že my si nepřejeme. A kdo to je? To je takový aktivista, tady docela známý v té scéně. A policie řekla: ignorujte ho, my o něm víme. Tak co už my máme víc dělat, abychom zabránili tomu, co se potom stalo, než to, že jsme vyzývali, aby nedošlo k žádnému násilí, že když tam někdo vyzýval k tomu, aby se tam šlo, tak jsme upozornili policii, že je tady taková výzva, aby podnikla patřičná opatření a prostě nic z toho se nestalo. A pak samozřejmě tam vznikla nějaká interakce, kde, když se podíváte na ty videa, tak tam nikdo neútočil na Národní muzeum. To je absolutní nesmysl, to je lež pana Rakušana. Prostě ti lidé tam stáli, před těmi policisty, volali, chceme českou vlajku. Já za sebe říkám, já taky nejsem šťastný, že tam ta ukrajinská vlajka je, ale na druhou stranu bych ji nikdy nešel strhávat, protože prostě to je gesto, které ničemu nepomůže. Když jakoby ta vlajka, když tam nebude, tak nebudou ani vyšší důchody, nepřestaneme ani podporovat Ukrajinu zbraněmi, nestane se tady v podstatě vůbec nic, nebude levnější elektrika, nebudou levnější potraviny. Takže pro mě je klíčové to, aby tady nebyla ta vláda národní katastrofy, ta morálně bídná vláda, ale aby se změnilo něco systémově, protože pak všechny tyhle ty věci odpadnou. K těm květinám ještě poslední věc. Znova říkám, prostě daleko lepší, než se s policisty někde přetlačovat, je opravdu dát jim najevo, že my tam jsme i kvůli nim, my jsme tam kvůli všem občanům téhle země, i kvůli těm, kteří s námi třeba teď nesouhlasí, protože ještě nechápou, kam se tahle země řítí. A celá řada těch policistů, já jich znám mnoho, má úplně stejný názor, jako máme my. Úplně stejný. Oni by, kdyby nebyli v těch uniformách a nemuseli tam zasahovat, tak by tam stáli s náma na tom náměstí. Takže to klíčové je ukázat, že tam nejsme proti sobě, ale že tam jsme společně. No počkejte, takže to bude v praxi tak, že lidé budou policajtům dávat květiny? Budeme nabízet květiny, pokud je nevezmou, tak je položí před ně. A nepletete si to s Helenou Vondráčkou, ty policajty? Ne, vůbec. Vůbec, naopak. Já myslím, úplně uchylný. On si to přece nemůže ani vzít. No ne? Právě, to je jenom nabídka, ale podívejte se na to hnutí, mírové hnutí proti vietnamské válce, kde to bylo úplně stejné. Ta fotografie Jen Kashmir, Rose Kashmir, která je prostě z pochodu na Pentagon, to je jedna z nejsymboličtějších fotografií vůbec. A prostě ty policisté musí vědět, že my tam nejsme proto, abychom tu společnost rozdělovali. Dobře, to jsou hysteričtí Američani. Ale to není nic hysterického, to je přece symbolické gesto toho, že nestojíme proti sobě. Víte, strategie každé vlády, která je zoufalá a chce se udržet u moci, je rozdělit ty lidi. Jo. Já znám takový ten krásný kreslený vtip, nevím, jestli jste ho viděl, jak je takhle král na hradě se svým poradcem a jsou tam sami dva, takhle z jedné strany se na ně řítí lidi s pochodněma, z druhé strany lidi s vidlema. A teď ten král je celý zoufalý z toho, že je tam pobijou a ten poradce říká, ne, nebojte se, pane králi, teď je jenom potřeba vysvětlit že s těma vidlema, že ty s těma pochodněma jim chtějí ty vidle vzít. To je strategie každé vlády. Postavit ty lidi proti sobě, vytvořit umělý konflikt mezi nimi a následně toho využít, že ty lidé vlastně soupeří mezi sebou a nejdou za tím původcem toho zla a to je ta vláda. To bylo očkovaní, neočkovaní, proruští, proukrajinští a pořád nějaké rozdělování, aby ti lidé bojovali proti sobě a ne v podstatě proti tomu, kdo to tady všechno způsobil. Strategie, která je platná tisíce let. OK, ale víte, mně to ani nepřišlo, jako že to téma té demonstrace bylo nějak protiukrajinský nebo protiruský nebo proruský, proukrajinský. To tam ani nebylo, tak nechápu, proč jste to dopustili. Toto. A co jsme dopustili? No, že tam byla ta tahanice. Prostě ale nevymáznu popelku pod krkem, no, to měl vzít a to nejde. No, to nejde. Ne, podívejte se, celá ta akce, já jsem vyzýval k tomu, že tam nechci vlastně žádné jiné vlajky než vlajky České republiky. Byli tam dva lidé, nebo možná tři maximálně, kteří měli nášivky Wagnerovců a ruské armády. Buď to sabotéři nebo policejní provokatéři, nevím. Tři. Všechny, oni se vyfotili a tu fotku tím otapetovali celý internet a ze 100 tisíců lidí, kteří tam byli kvůli České republice, udělali nějaké proruské troly. Přitom první moje věta, když jsem vyšel na pódium, byla: je tady někdo z vás kvůli Rusku? Hromové ne. Je tady někdo z vás kvůli tomu, aby podpořil Vladimíra Putina? Hromové ne. A třetí otázka, kdo je tady kvůli České republice, kvůli míru a kvůli budoucnosti našich dětí a samozřejmě hromový jásot. To jsem viděl, to už nedělejte. Proč ne? Bylo dobrý, ne? Fakt ne. Mně to přišlo dobrý. To bylo ala Luboš Volný. Mně to nepřijde takhle. Čí je toto prostě republika? Ale pozor, čí je republika, je populismus. A tady bylo potřeba jasně říct, že, protože my jsme dopředu věděli, že samozřejmě jediné, co zbývá téhleté vládě, je snažit se nám dát tu nálepku těch proruských trolů. Jim nic jiného nezbývá, protože oni se s námi nemůžou bavit o cenách elektřiny, o svobodě projevu slova v České republice, oni se nemůžou bavit prostě o všech těch věcných argumentech, které tam bavili, protože na to nemají žádný validní argument. Takže jediné, co jim zbývá, je onálepkovat nás. A právě tohle byl jaksi preventivní krok, jo, předtím, aby nás tímhle tím způsobem nálepkovat mohli. Ale samozřejmě zase, jak přišlo to muzeum, kde bylo po skončení naší akce, notabene v místě, kde my jsme to ani neměli ohlášeno. Tam měl ohlášenou akci úplně jiný spolek, takže my jsme tam ani nemohli zasahovat u toho muzea, jakýmkoliv způsobem. Ani naše ochranka tam nemohla být. Takže... Vy tedy říkáte, že 16. dubna mají přijít lidi s květinou. Ano. Kdo může, ať se vezme lučín květin. Je to krásný. Ještě ho chcete? No, jakoukoliv. Ježišmá, ale není potřeba... ještě budete vymýšlet, jestli lučí. Ne, to až přinesou, jakou chtějí. Jakou chtějí? Jenom mně přijde, že takový jako nemusí chodit do květinářství kupovat nějaké jako lilie a kytky. Stačí jakákoliv květina. Tak Motýlek píše, jo, dobrý večer, pane Reichl, můžete se prosím zastat pana Svobody? Ministryně obrany vede naprosto šílenou kampaň, děkuji. No na to muselo dneska dojít. No jasně, no. Já jsem to říkal poměrně obšírně ve svém vysílání na Facebooku, takže Motýlkovi tady děkuji jednak za otázku a jednak mu doporučuji to svoje obšírné vyjádření na Facebooku. Já jsem to komentoval tak, že to, co provedla paní ministryně Černochová, to je neomluvitelné. To, že se snažila potrestat, že nakonec si potrestala nějakou důtkou Davida Svobodu za to, že řekl svůj názor, a ona řekla, že to není důtka za názor, ale za nevhodné chování vojáka. No, takže prosím vás pěkně, teď, když něco řeknete jako voják, tak to není názor. To fakt řekla. To fakt řekla. To fakt řekla, že to není za projevení názoru, ale za nevhodné chování vojáka. Takže když něco řeknete, prosím vás, jako voják, tak už to není názor, ale je to nevhodné chování. Musím říct, že u mě klesnul ten Svoboda. Já to tak neberu, víte. Já jsem to říkal dneska v tom svým vysílání. Kdo v tom tlaku nežije, tak si nedovede představit, jak strašidelný to je, protože to není jenom na vás. Já myslím, že ten David by to ještě ustál, ale to je prostě na vaši rodinu, na vaši ženu, na vaše přátelé. A v tu chvíli, jak si vy nechcete ubližovat lidem, kteří jsou vám blízcí. Takže pro mě daleko horší, ano, strašně bych byl rád, kdyby to ustál, mohl to být český Djokovič, my bychom se na ně postavili prostě se vší vehemencí, já jsem mu napsal i, že bych mu nabídnul právní služby zdarma a tak dále a tak dále. Ale mě ještě daleko víc vadí jiná věc. To, že když prostě ta Černochová na něj vyrukovala, takže se ho nikdo nezastal z těch sportovců. To mě obrovsky vadí. To už je zase ten strach, to mlčení, jako bylo za toho bolševika. No řekněte to celý. No jako, jasně, no. Že se ho nezastal, ale... No prostě... Jeden, ano. Lukáš Pollert. No, ano, jasný. Lukáš Pollert samozřejmě. Lukáš je fantastický člověk, já jsem si s ním včera volal, měli jsme takový dlouhý telefonát. A Lukáš sám říkal, víš co, ale já jsem na to zvyklý. Mě už nadávají takhle buchy jak dlouho, takže mě to tolik nerozhodí. Ale prostě ten David je hodnej kluk, on říkal, že ho zná osobně, že to je strašně prostě férovej, slušný kluk a že prostě na ten tlak není zvyklý. Ale znova říkám, to je stejně jako to bylo se Semeckým, když prostě byl ředitel v Semilech a vyhodili ho kvůli těm rouškám pro děti. Prostě ten problém není v tom jednom člověku, protože stát sám proti celé té mediální mašinérii je strašidelně těžký. A ne každý je Jan Hus, aby se nechal pro pravdu upálit. Ale to daleko horší je to mlčení těch ostatních, protože všichni už se tady bojí. Já jsem přesvědčen, že desítky sportovců, stovky sportovců si myslí to samé, co David Svoboda. Ostatně předseda Mezinárodního olympijského výboru Thomas Bach na tiskové konferenci řekl to samé. On dokonce se pustil do těch politiků. No a co mají udělat ti sportovci? Zastat se toho Svobody. Říct prostě... Ale jak a kde? Veřejně, teď mají všichni Facebooky, všichni mají tisíce sledovatelů. Každý z nich by mohl vystoupit a říct, tohle ne, dáme a pánové. Ale to nevíme, někdo se třeba zastal. Pokud někdo ano, smekám, já jsem si toho nevšiml, kromě Lukáše Pollerta, nikoho dalšího. A jsme znovu v té situaci, jak opravdu za toho bolševika, že někoho ten režim začal ušlapávat a všichni ve strachu se ho nezastanou a radši cuknou a mlčí, aby náhodou oni sami neměli problém. A je to prostoupeno celou tou společností. A já znova říkám, podívejte se na toho Thomase Bacha, který řekl o paní Černochové a o jednání politiků v tomhle stylu, že je to zavrženíhodné. Předseda Mezinárodního olympijského výboru. Přesně tak to je. Kalvotka tady píše, že se těší na úterý 4.4. Nevíte, co tím já jsem v Ústí nad Labem, tak jestli z Ústí nad Labem, tak se tam možná uvidíme. A navíc tady píše... důležitou věc, sluší vám to, Xavere, to si vytisknul. To. Nenapsal 20 let. Ten smajlík tam nevadí, jo? Jo, tam je smajlík. Tak, tak podívejte se, tady hodně donatovaných dotazů a když je hodně donatovaných dotazů, tak aby se udržela atmosféra, tak je dobrý si dát jednu cigaretu. Ale vy nekouříte, vy když tak doutník, že? No, ano, ale dobře to snášíte, ne? Jo, mě to nevadí. Že kdybych si takhle foukal tady do toho, to jenom tak jako pro... Tak, klidně můžete foukat i na mě. Ne, to bych se dovolil. Tak tady píše doktor Doktorovič, kytky, ty šašku, kytky šetří na ruské tanky, vidíte, doktor? No. Je to Daniel L. Už Daniel Landa to je to. Daniel L. No, však říkám. Dobrý večer, pane X i vašemu hostovi. Daniel, děkujeme. Tak. Zase zdají se smajlíkem. No, chápete to, Helena? Ale pozor, tohle to jsou zase jako oči s hvězdičkama. To je jasná provokace. To je normální provokace. Michal H129. Zdravím z Ranic a držím palce. Začte s nimi. A ta si začínáte s nimi. Aha, je. Jako ve Francii, tam se umí lidi pořádně naštvat. Jenom, aby se k lidnému setkání je nepousmáli. Víte, zaprvé, my nejsme Francie. Tady podle mě prostě není tady nějaká tradice převrhávání aut a zapalování ulic. Mimochodem, když jsem se bavil s člověkem, který tam byl, tak on říkal, že oni jsou na to dokonale se cvičení, že oni umí opravdu zapálit tu ulici během minuty a půl a každý ví prostě přesně, co má dělat. Ale já nechci prostě to, aby se někde tady ničil nějaký majetek na to lidí, kteří třeba s náma sympatizují, to přece... Jako my, víte, tady to není o nějakém násilí, tady je to prostě jenom o tom počtu, o tom, že lidé si musí uvědomit, že když budou sedět doma a nadávat buď to na Facebooku nebo v hospodě, tak to je prostě málo. Musí vyjít do těch ulic a musí ukázat, že je nás daleko víc, než prostě všech těch šílenců, kteří tady vedou tuhle zemi do zpátky do totality. Až jste mi teď evokoval strašné vzpomínky, pane Rychle. Ne, jaký? No ne, tak to, co jste přesně řekl, že sedět doma a nadávat, to jsem si já v jistý době řekl taky, no. Že prostě psát uražený statusy na Facebooku je málo a když nejsem spokojený s tím, co dělá Česká televize, musím vstoupit do rady a protáhli mě takovou špínou pod vedením České televize, že to umím pochopit, že to je jenom opravdu pro někoho. Já to chápu, já to mám v podstatě úplně to samý. Já jsem taky dlouhodobu psal něco a všichni mi říkali, tak si něco dělají, tak říkám dobře, tak půjdu prostě do veřejného života, půjdu do politiky a protáhli mě úplně stejně. Teď jsem si to užíval po té demonstraci se vší parádou, takže přesně vím, o čem mluvíte a je to strašidelný to, co to vidíte, že oni vlastně s váma nepolemizují s vašimi názory. Oni neřeknou, on ten Luboš to jakoby říká něco, co není pravda. Oni jenom prostě se vás budou snažit zdehonestovat, pošpinit a kariérně jako zničit. To je jediná metoda, kterou oni umí. No. Ale přesto to za to stojí. A klobouk dolů před váma, že jste do toho šel. Jiřík, už bych do toho nešel. Ale jo. Znovu nevím, kdybych věděl co všechno budu muset, a to polovinu věcí jsem tady nemohl říct. A druhou polovinu věcí, co jsem se dozvěděl v České televizi, tady nemůžu říct, protože pro ně nemám důkaz. Věřím. A vy byste mě zadarmo nezastupoval, takže... Zastupoval. Ale stejně bych vám to nedoporučoval to udělat. Ale když taková zadarmo zastupovat budu, to je... Nebyl byste první ani poslední. Ne, jak něco nelze dokázat, tak co? Jako, je to složitý, no. To by skončilo v kotrmelcích. Skončilo by to žalobou, museli bychom se bránit a problém je, že v takovém případě by bylo důkazní břemeno na nás. No. A je to strašně těžký držet hubu, protože v pátek na streamu tady jsem sám s těma lidma, vy se na to často ptají. A já bych nejraději řekl pravdu. Jiří Kašpar nám posílá 2 kila, díky. Daniel Bernát, poděkování za skvělého hosta. Zdravíme ze Zlína Dan a Dita. Já zdravím do Zlína. Byl jsem teď ve Vsetíně v pátek a tam je krásná atmosféra. Vlastně minulý týden jsem byl v Otrokovicích, nebo předminulý, úplně plný sál, nádhera. Tam jezdím strašně rád. Já jsem fotky. Milada Čaloudová, Xaver může přijít s třezalkou. To je takový interní fór, na to se vykašlete. To je jenom pro insideru. No, to je jedno. Bylo by to složitý vysvětlování. ale Milada a někteří, kteří slyšeli Dnes nové Za stranu a Za lidi vědí, jsem se seknul prostě. No. To byla narciska, tady měla Stoniku a narcisku, já jsem mi to říkal, že to je třezalka, já jsem blbec. Takže, tak Michal Kropáček, je pravda, že jste podal trestní oznámení na některé účastníky vaší demonstrace v uvozovkách Česko proti bídě? Ano. Tak prosím vás pěkně, to je zase taková ta story, kterou ta rádoby scéna, která se nás snaží za každou cenu poškodit, naprosto dezinterpretovala. Podívejte se, já jsem hovořil o těch lidech, kteří si tam vzali ty symboly toho Wagnera a ty ruské vlajky. Já dlouhodobě tvrdím, že na našich ulic nepatří ani pluk Azov, ani pravý sektor, ani Wagner. Ani ukrajinské, ani ruské symboly prostě těch jednotek sem prostě nepatří. A pokud jedno tolerujeme a druhé ne, tak to je prostě farizejství. To znamená, když se vám nelíbí tyhle jednotky, tak se vám musí nelíbit na ukrajinské i na ruské straně. Ti lidé, kteří tam přišli, znovu říkám 2 nebo 3, tak ad jedna, my vůbec nevíme, jestli to byli policejní agenti, nebo to byli provokatéři, nebo hlupáci, jedno z toho zcela jistě. Byli zneužiti, ty fotky byly využity k tomu, že nás prostě obrovským způsobem dehonestovali, nabili Rakušanovi, nabili mainstreamovým médiím, poškodili práce tisíců a tisíců lidí. A já jsem skutečně přesvědčen, že tihle lidé prostě by měli být nějakým způsobem minimálně prostě měli nést odpovědnost za to, co udělali, protože ad jedna jsem přesvědčen, jak říkám, že prostě extremistické symboly do našich ulic nepatří, ať jsou z jakékoliv strany. Ad dva obrovským způsobem poškodili úsilí, snahu tisíců lidí, kteří tomu dali prostě desítky a stovky hodin své práce. A jestli to jsou policejní provokatéři, nebo sabotéři, nebo hlupáci, nevím. Fakt mě budete zastupovat zadarmo? Jo, říkám, já jich takhle zastupuju. Jste mě měl říct až na konci, já teď se nemůžu soustředit. Jo, že byste to řekl, jo? No ne to, já mám hodně věcí, ale protože ono je to zase tak. To by se mohli jako takový mezi tématu Českou televizi, protože vy jste si taky zobnul s Českou. No, jasně. Jo. A já jsem tam četl na radě tu vaši stížnost, jak to dopadlo mimochodem? No, vyhověla mě rada, tak dokonce jsem tam byl vlastně i na tom veřejném slyšení, jestli si pamatujete. Já si pamatuju. Takže mě pozvala rada, nechala mě vystoupit, předložit argumenty, vyhověla mě vlastně ve všech bodech té stížnosti. A jak jsem hlasoval já? To nevím. Tak už nevím. Ale každopádně mně přišel krásný papír, že mě rada vyhověla, že mám pravdu. Ale potom nějak pan Dvořák jaksi řekl, že ho to absolutně nezajímá a že jaksi to, co si myslí rada, je jedna věc, ale že on si myslí něco jiného a podle toho se zařídí. Takže nevím úplně přesně, jak vám tam fungují ty kontrolní mechanismy. To vám můžu říct naprosto přesně. Ale víte, dvě věci k tomu. Za prvé, uvnitř té české vládne nějaká atmosféra, řeknu. Myslíte, že by bylo trestné, kdyby jsme vydali takovou mapu nebo takový graf rodinných klanů? To ne, to určitě ne. To je prostě takový ten pavouk informační, jako kdo s kým kde, to myslím, že je naprosto... Není to nic, ne? Nějaký to DPH, nebo jak se to jmenuje? GDPR, ne. Když tam neuvedete citlivé osobní informace, když to budou jenom jména a příjmení, tak určitě ne. Že Šámal předseda, šéf zpravodajství, Šámalová a různý takový, a oni fikaně se i vdávají a některý a takže to tak není, no, je to... Ale Luboši, řekněte mi, jak to teda je jako v tom, že prostě ta rada řekne, že je něco špatně, no. A ten ředitel může říct, že ho to nezajímá. A tak vy jste právník, vy to víte líp než já. Rada má omezený, velmi omezený pravomoci. Může volit, odvolávat, schvaluje výroční zprávu a tak dále a může dávat jako podněty, jo? Ale nesmí zasahovat do vysílání, promiňte, do programu a do výroby. To tam je takhle jasně napsané. Oni se na tom vždycky otočí. Jo. No. Takže když je něco jako... A Česká televize se nikdy neomlouvá. Nikdy. I kdybyste ti vás poženou až do vesmírného soudu klidně. No, to je pěkný. No. Já jsem si jako říkal, že by ta rada byla ten kontrolní orgán, která by prostě konstatovala porušení etického kodexu nebo zákona, takže by se jako něco mělo stát. No dokonce se to nedostalo ani do výroční zprávy. Mm-hmm. To se hlasovalo na minulé radě. Mm-hmm. Já jsem toto znění zprávy nepodpořil. stejně jako pan Šléger, Karmazín, myslím, to nepodpořil a jiní. Ale přesto nás přehlasovali, ale ono je tam taková, to vám ještě řeknu, abyste věděl, až budete přemýšlet o těch odpovědích různých. Ono je tam část té rady, jsou teď lidi, kteří byli zvoleni veřejně. Mm-hmm. Neboli celý svět ví, kdo je volil. Jasně, jasně. A třeba to může být i tak, že to automaticky může působit. Vidíte, jak já už jsem poučený, může to být i tak. Jo, to už je neříkám, že to je. Toho soudu použijem. Může to být i tak, že oni jsou teď zodpovědní těm lidem, co je volili. Mm-hmm. A celý se to ví, kdo je volil. Takže oni tím... No to se teď bude týkat i ředitele, volby ředitele, to je jedna věc. Ale víte, ještě mě jako zajímá ve chvíli, kdy vám ta rada vyhoví, tak co vy dál budete dělat? Vy už na to kašlete? To je potom složitý, tak jako když tady je prostě ta situace taková, že to já bych musel někde žalovat za nějaký, no jo, ale co tam žalovat, jako, že prostě byl porušen etický kodex, no to super, no, a co budu chtít, omluvu, no, bezvá, no, to je tak jako jediný, ale prostě nic dál asi z toho jako nevymůžu, no. Kdyby soud vám nařídil omluvu, oni raději zruší ten kanál. Tak, Jana P., dobrý večer. Kdyby proběhlo v parlamentu, s kterou stranou byste nejspíš našel společnou řeč a s kým raději ne? No tak to je vždycky takové, že tahle otázka je složitá v tom, že v podstatě se ptá na něco, v tuhle chvíli, na něco, co nastane v budoucnu. Prostě... Možná. Tam některé strany budou úplně mít jiné vedení, jiné strany zase vzniknou, některé třeba zaniknou a tak dále, takže ono je to složité. Já můžu říct kategoricky, že v současné době s těmi stranami pětikoalice se současným vedením nikdy v žádném případě. Tam není prostě, to není možnost už jenom s ohledem na to, co tady provedli v současné době. Programové průniky máme silné se Svobodnými, což je taky neparlamentní strana. Máme určitě programové průniky, některé se SPD, některé s ANO, ale to je vždycky otázka potom taky povolební matematiky a dalších věcí. Ono to není jenom o těch programech. Podívejte se na ODS-ku s Pirátama. Dejte si ty dva programy vedle sebe, tam nenajdete jednu jedinou věc společnou. To byste koukal, co říkal Svoboda primátor. Jo, co říkal? Že mají 70% společného v Praze. Co nečetl? Ne, no tak něčím musel vysvětlit tu společnou... Tak to bych chtěl vidět, teda, jako, ale... No ne, když si bere jako náměstka Hřiba, tak to musel nějak... A on tam říká, že ho až překvapilo v nějakým tiským prohlášení, kolik toho mají společného s Pirátama. A říká těm teda, že vlastně ODS už je dneska krajně levicová strana, jestli tomu dobře rozumím. Já vůbec nevím, co je ODS. Ne fakt? Já celoživotní volič, teda celoživotní už poslední dvoje volby ne, ale to je přece strašný, co oni s toho dělali. To je šílenost. To je šílenost, kam se to posunulo. A znova říkám, prostě současná ODS, to je výsměch tomu, co jenže, pane Reichle, teď v týdnu uplynulém byli v XTV 3 lidi z ODSky, tak se to sešlo. My jsme byli velmi nevyvážení teď, jo, protože na to kašlem. Jakýsi pan Boleček, který teda odchází z toho Tea Party, ten jde ke Svobodným, pan poslanec Vomáčka a Saša Vondra. Jo. Jenže tyto lidi, když posloucháte, tak to jako kdyby mluvila Klausova ODS. No. Já to nechápu. No, ale to jsou ti, kteří jsou tam dneska v naprosté menšině, proto taky ten pan Boleček odchází od tamtuť, protože prostě už se absolutně nemůže stotožnit s tím, kam tahle ta strana uhnula. To je prostě stejně jako uhnula Evropská unie úplně někam jinam, než původně byla, tak takhle uhnula ODSka. To někde na nějakým, někdo dal špatně výhybku a oni úplně uhnuli někam doleva a odjeli do nějakého jako západu slunce. Ale je prostě šílená strana už v současné době. Ta strana nemá žádný jiný program, než udržet se na svých židlích. Jenže, pane doktore, všechno. Není to náhodou tak, že toto si myslíme jenom my dva a zbytek voličstva, jak vidíme, to nevidí jako problém. Hlasy házeli. No, víte, to bylo v roce 2021. 2021 byla situace, kdy hlavním tématem těch voleb, to bylo jedno jediné téma, Babiš, antibabiš. Tam nešlo o nic jiného. Tak to není žádný téma, ale... Není to téma, ale lidi to jako téma brali. Nikdy tomu neuvěřím. Naházeli, já vám garantuju, že mám na poslední volby, jak parlamentní volby v roce 2021, tak prezidentské volby v roce 2023 byly jenom volby o Babišovi. O ničem jiném. No ještě mezi tím byly senátní a... Jasně, tak tam to bylo taky hodně. Jo? Třeba v Jihlavě, kde byl pan Vystrčil z pětikoalice nebo z ODSky proti paní Naďové, ANO, tak to bylo zase úplně to samé Babiš, antibabiš. A prostě tady je to jenom o tom ty poslední volby, jestli jako fandíte Babišovi nebo nefandíte Babišovi. Ale prosím vás pěkně, přece my už se musíme od tohoto odpoutat a začít se zabývat reálnými problémy České republiky a ne to, jestli je Babiš dobrý nebo špatný. Jako... No, ale přece nikdo jiný nemá tu sílu. Jako jak to myslíte, že někdo... Než Babiš, na druhé straně spektra. No, to je teď. Nebo ale... chcete, aby premiér byl Okamura, nebo ne, chcete, aby... To jako ideální je, kdybychom nejvíc dostali hlasů my. Prostě, víte, situace je taková... Mariano, dobře, tak to je... Já jsem myslel, že dneska budeme tak vážně tady mluvit. Ale budeme, já to... Můžete dostat, ale je to daleko ještě. Je to daleko, ale já pracuji intenzivně a dřu na tom jako mezek, aby to bylo co nejdřív za námi. A podívejte se třeba v Rakousku, teď tam místní svobodní FPE, kteří prostě de facto prosazují úplně stejnou politiku jako my, tak mají v současné době v průzkumech jednoznačně nejvíc. Tady se z třetí strany nejsilnější. Pane Reichle, vás a jako Reichla a pro je hodně snadný teď popravit. Jak? No tak ta atmosféra je taková, máte zase demonstraci, podívejte se, co se stalo, stačí, aby vám tam jeden nějaký najatý debil přišel a do někoho tam takhle píchnul nůž. No samozřejmě, to vždycky to riziko tady máte, ale prostě přece člověk nemůže jít do jakýkoliv činnosti bez toho, aniž by chtěl jakýmkoliv způsobem úplně eliminovat jakýkoliv riziko. Prostě vždycky máte nějakou porci rizika a já to prostě nedělám proto, abych za každou cenu na jistotku se někam dostal, kdybych chtěl. Jasně, ale... Tak jsem byl dneska v ANO nebo v SPD, dávno bych měl prostě poslanecký mandát a mohl jsem si tam mudrovat, ale já chci prostě reálně dělat změnu. Jo, ale já mluvím o tom, o ničem jiném, že teď žijeme v atmosféře a jsou tady lidi proti vám, ta vládnoucí parta, kteří se neštítí vůbec ničeho. Já neříkám, že by někoho zapichovali, chraň Bůh, ale když se podíváte legislativní nouze, podívejte se, Jurečka jde uplácet člověka, kterého se potřebuje zbavit. To je absolutně jako mafiánský praktiky. No. Takže já bych se vůbec nedivil, kdyby takovýhle člověk, který je schopen pojď sem, já se tě potřebuji zbavit, tak tě ze státních peněz, z daní těch lidí, tady dám výbornou odměnu. Přesně tak. Tak to je film Kmotr. A víte, jak se tam probudil ten režisér v Kmotrovi s tou uříznutou hlavou koně v posteli? Jasně. No tak jako já jsem to říkal, Jurečka ten jedním činem spáchal hned 3 trestné činy. Podplácení, vydírání a zneužití pravomoci úřední osoby. Zcela jednoznačně. Ještě k tomu porušil služební zákon. To je prostě, to je fakt, ale víte, já už to musím brát tak, že tak jako to bylo v roce 2016 při volbě Donalda Trumpa, kdy už na něj vytahovali všechno možné a někde nějaký, že na něj Putin má kompro někde z hotelu s nějakýma prostitutkama a podobně. Tak prostě nakonec to bylo o tom, že ty lidi už tak věřili tomu Trumpovi, že už by jim bylo úplně jedno, co ty mainstreamové média říkají. Proto já jezdím po celé té republice, aby ty lidi si měli možnost mě osobně poznat, probrat se mnou cokoliv, co chtějí a pak už vědí, že to, co říkají v těch médiích, je nesmysl. Jo? To je, prostě člověk to musí odpracovat, není jiná cesta. Blahoslavení chudí duchem se říká. Ten Jurečka, víte? Jo, já vím, no. Tak to nebude žádná velká bedna. Ne. Ale řekněme, nebude to nejostřejší pasta. No, ale podívejte se, právě proto ta doba lidí, kteří měli nějakou jako úroveň, je dávno pryč. Je tomu tak. Prostě tady v současné době ta politika obrovským způsobem zjednodušila na pázi toho, já když se dívám na politické debaty prostě v 90. letech, kde byl Klaus se Zemanem, můžete jednomu fandit, jednomu nemusíte, nebo nemusíte fandit ani jednomu. Ale to mělo nějakou úroveň. Dneska se díváte na jakoukoliv politickou debatu a to je jenom vy jste lump, ne, vy jste větší lump. Vy jste ukrad tohle, vy jste to ukrad před náma. Já se dívám na tu debatu a říkám, kdy už se konečně dostanou k tomu, jako co zajímá obyčejného člověka. Teď trošku pláčeme. Dobrý, já nepláču, já to konstatuji. No já jako, jak se dostanu tady do té polohy. Mě to hrozně vadí, prostě to jsou tak prázdné debaty, jakože že vy máte čapí hnízdo a vy jste tady ukrad tohle. Prostě oni jenom ukazují jeden prstem na druhýho, kdo je větší lům. A tam neslyšíte nic ve stylu, jako co chtějí udělat pro ty lidi tady. Vůbec. To tam neřeší. Já mám na toto moc hezký příklad, který tady občas pro jistotu připomínám, aby se nezapomnělo. A lidi na to slyšejí. To čapí hnízdo je fakt jako debilita úplně. Ono to nakonec ten Babiš vyhrál, takže zbytečně nic o tom říká. Ale ty prachy tam přijedete a tam je vidět, že jsou... Kdyby byl 100krát nějaký podvod, tak tam přijde exekutor a řekne, vezmu si toto a vyrovnám tu pohledávku. Například v krajnosti. Jasně. Jo. Ale vzpomeňte si, prosím, na kauzu IZIP. Mm-hmm. To byli dva poslanci Občanské demokratické strany ODS, Ouský a Cabrnoch se jmenovali. Mm-hmm. Vzpomeňte si na ty dva lidi, kteří ukradli 1,7 miliardy. No. 1,7 miliardy. A poštěte si na internetu, to najdete, z toho nezbyla ani propiska. Ani nějaký, kdyby v kanceláři byl nějaký stůl, který by mohli odnést a říct, tento prodáme za 30 korun a aspoň něco. Ne, tam nebylo ani toto. To byla čistokrevná krádež. Les, kdo by se mohl domnívat... Výborně. Budu zastupovat, už to umíte. Les, kdo by se mohl domnívat, že ty peníze skončily v řadách ODS. Protože ODSka tyto dva lidi, Ouský a Cabrnoch, přikryla se vším všudy. Nic se nestalo. 1,7 miliardy, děkujeme, odfajfkovaný další. Takže směšný peníze Babišovi, a je mi jedno, co s Babišem. Ale ten soud on vyhrál. A to je potřeba... Asi říkám. Podívejte se na, nemusíme chodit daleko za Izipsem, stačí se podívat na dozimetr, že? Tak to ještě jede, ne? No jasně, no, ale jako to jsou státní peníze, které nejsou nikde prostavený, které šly jenom někomu do kapsy. A teď si vemte, že prostě ta kauza vybuchla a najednou nic. To o Čapím hnízdě, to jsme četli každý týden něco. Jo? Tady najednou mě se lidi ptají, jestli to ten dozimetr ještě jede nebo nejede. A já říkám, asi jede, ale v médiích jsem toho moc neviděl. Ale co je na tom nejhorší, tam třeba zase o ta práce těch médií. Vidíte se, pan ministr Rakušan, co by předseda STANu, nám řekl, že měl zprávy o problematičnosti pana Hlubučka a tak trval na tom, aby nebyl jedničkou na kandidáce. Ten člověk se přiznal, že o tom věděl. Prostě, kdyby o tom nevěděl, tak by asi netrval na tom, aby nebyl jedničkou na kandidáce. Když řeknu, že jsem věděl o tom, že tam je nějaký problém a že jsem chtěl, aby nebyl jednička, tak se přiznávám, že jsem o tom měl informace. Kdo to řeší? Proč ty média vůbec nedělají tu svoji práci? To je totiž největší problém v současnosti, jak to krásně pojmenoval pan profesor Klíma z Metropolitní univerzity, že média se z hlídacího psa demokracie staly pitbullem oficiální propagandy strany a vlády. Přesně tak to je. Víte, v jednom českém filmu starým říká Miloš Kopecký v jedné scéně, nevím, proč jsem se to teď vzpomněl, z estetických důvodů se mi o tom nechce hovořit, ale v podstatě je to tak, jak říká milostivá paní. Vážený pane Reichle, píše René, mají si lidé vzít spacáky, lehátka na tu blokádu? Očekáváte vodní děla? Možná budou zapotřebí pláštěnky, držím palce. Tak ať si vezmou věci na to, aby mohli s náma strávit co nejvíc času, to zcela jistě od ní děla snad neočekávám. Já znovu říkám, my pořád neustále dokola ušek, jak ohraná deska, říkáme, že jsme proti jakémukoliv násilí a nebudeme prostě akceptovat žádnou snahu o vyvolání jakéhokoliv konfliktu násilného, protože prostě to není v současné době způsob, kterým podle mého názoru můžeme reálně bojovat. A znovu říkám, jestli chceme tenhle režim porazit, tak ho musíme porazit nějakou lepší nabídkou a ne ještě horší a ještě nějakými tvrdšími reakcemi. Takže zůstaňte s námi a pokud pláštěnky, doufám, že nebude pršet, ale na vodní děla snad potřeba nebudou. Michal a Pavlína s Kilem, vážený pane doktore, vidíte, Vůbec ti lidi nevědí, že já jsem bakalář, tady nikdo nepíše vážený pane bakaláři. Když vy jste si vzal tak krásně jenom to Xaver, to je prostě dokonalý. No? Ale to doktore, to vážený pane Xaver, bude pan doktor vědět, zda ještě v těchto českých časech platíme 900 milionů za vakcíny, které jsme měli platit 10 let, děkuji. No, to je dobrá otázka samozřejmě, já jenom shrnu fakta. My v současné době, nebo respektive na začátku, jsme si objednali 48 milionů dávek. Na 10 milionů občanů 4,8 dávky na člověka. Evropská unie je ještě lepší, ta na 460 milionů obyvatel objednala 4,6 miliardy dávek, takže 10 dávek na jednoho občana. Koupili jsme jich do současné doby 36 milionů, máme vyočkovanou polovinu, 18 milionů nemáme vyočkovanou, ani vyočkovaná nebude, to znamená, zcela jistě to budeme muset nějakým způsobem zlikvidovat, což budou další peníze. A dalších 12 milionů máme ještě dokoupit do těch 48 milionů. A pan Válek nám sdělil, že společnost Pfizer byla tak hodná, že nám rozložila těch dalších 12 milionů dávek do delšího časového prostoru. Jsou fakt hodní. Úžasný. Takže nevím, jestli je to teď 900 milionů měsíčně, ale každopádně jsme to platili. Myslím si, že to platíme dál. No a za to může bábovka, jako pozor. Ne, za to může zase prostě neuvěřitelná mediální hysterie, která tady byla vyvolaná, kde prostě jediná spása byly vakcíny, i když bylo naprosto zřejmé, že prostě to není dostatečně otestováno, že ten vývoj nebyl dlouhodobý a hlavně celé ty kšefty, prosím vás pěkně, oni těch 10 dávek na jednoho člověka objednávali v době, kdy nám tvrdili, že 2 a dost. Tak to přece je lež a podvod úplně jasný. Paní von der Leyenová si vyměňovala SMSky s panem Burlou, což je šéf Pfizeru, a nechce je ukázat. Tak co si tam asi psali hezkýho. A prostě to byl podvod za 71 miliard eur, který my tady dneska splácíme. A když Poláci loni v dubnu oznámili, že už další vakcíny nebudou kupovat, tak já jsem vyzval vládu peticí, aby jsme se k ním připojili. Nabídnul jsem taky, že jim budu právně zastupovat zdarma, kdyby je Pfizer žaloval, byl to můj sen, takováhle kauza prodít Pfizeru. A prostě samozřejmě bez reakce, takže Poláci to neplatí, přidalo se k ním dalších 9 států a my pořád sypeme 900 milionů, možná říkám míň, jestli je ten Pfizer tak moc hodný, že nám to rozložil, ale prostě stovky milionů měsíčně dál sypeme do nákupu něčeho, co nikdo nespotřebuje. Teď je úplně jedno, jestli to pomáhá nebo nepomáhá. Realita je, že se nikdo neočkuje, to znamená, vylejeme to do kanálu, což to by bylo ještě dobrý. My ještě to budeme muset za to jednou zaplatit, za tu ekologickou likvidaci, za tu kvalifikovanou likvidaci. Aha. Takže je to strašidelný podvod a vidíme to tady, jakým způsobem nakládáme, že sebereme důchodcům 19 miliard, ale to, že prostě platíme Pfizeru 900 milionů měsíčně, to je... A ona nechce ukázat SMSky, jo? Ne. Už je ta skupina poslanců, která je tam speciálně ustanovená. By mohla i dělat ty smlouvy do České televize. Jo, ta by tam byla... Takhle, ta by tam sedla úplně dokonale. Začerněný, všechno neukážu. Pozor, a viděl jste ten kontrakt začerněný? Tam je, oni to ukazovali, ta skupina europoslanců si vyžádala ten kontrakt, to je celý černý, to je úplně celý komplet černý. Vede to ten rumunský europoslanec, který se jmenuje Christian Terheš, je tam ta Němka Christine Anderson a další. Mrzí mě, že tam není nikdo z České republiky, proč, nechápu. Ale každopádně prostě ta skupina potom velmi tvrdě jde a dneska už víme i ze zprávy evropského auditora, že se velmi nehospodárně nakládalo s prostředky. To znamená, jinými slovy, byl to tunel jako blázen a stálo nás to přes 70 miliard euro celou Evropu. 70 miliard euro, takovýhle strašný peníze. A my na to samozřejmě platíme těch 900 milionů, to tam platíme my. No... To je veselá historka, tohleto. No, představte si, že jsem objevil nedávno na internetu, na sociálních sítích nějakého idiota, který má normálně napsaný v tom popisku svým, že chodí na vysílání XTV a Raptor TV a tak, kde loví zbloudilé duše a napravuje je. Ta doba je dneska taková, že já se vůbec nedivím tomu, co říkáte. No, jdeme dál. Převýchova. No, najde se debil. Já jsem říkal, vemte si toho Davida Svobodu, jak byl u ty Černýchovy, kdy já jsem prostě přesně si vzpomněl na ty staré doby, jak soudruh byl donucen provést sebekritiku, uznat svoji chybu, prohlásit věrnost straně a vládě a pak teda ho někam někde uklidili, aby moc nezacáněl. Tak teď tady dotaz je od Ctěný Jirka Maso píše. Jo. Dobrý večer, máte dobrou náladu, chtěl bych se zeptat, jaký je váš oblíbený seriál na Netflixu, na vás, a kolikrát jste viděl, dívejte se, co mi tady skáče. No, jak vám to jak se toho zbavím. Kolikrát jste viděl první díl, jak se stát tyranem? Já se musím říct, že tenhle seriál neznám, jak se stát tyranem, líbí se mi Koruna, to mám jakoby rád, to je výborný seriál, bych řekl ty Anglii, a pak mám rád Peaky Blinders, jak se to jmenuje česky, sakryš, Gangy z Birminghamu, a to je takový seriál pěkný o Anglii mezi světovými válkama, ale je tam spousta zajímavých seriálů, informačně hodnotných, řekl bych, a stojí za to je vidět, ale znovu říkám, Peaky Blinders, to je takový můj. No, to byla taková, od toho pána taková jako trošku ťavka, jo? Jste nepochopil? Jo, jako tohleto, jako že na mě, jo. No, ne, to snad ne. Tak, a já nejsem tyran. Já jsem jako v celku bytostný demokrat. Se teprve stanete, ale já teď poprosím do režie pana kolegu, protože mi tady uteklo do nenávratna několik donatů placených a ty placený jsou povinný. Kdybyste mě to, Pepo, vytisknul, tak bych byl vděčný. Ivana Formánková, v příspěvcích pod přenosem z vaší demonstrace se snad v každém třetím příspěvku objevovalo jméno P. Konečné. Byla jsem překvapena, kolik lidí ji chtělo vidět. No, tam nebyla Konečná. Já myslím, že v každém třetím asi ne, ale jo, tak paní Konečná je v současné době jaksi velmi viditelná. Celá jistě je to inteligentní dáma, výborná retorka. Já osobně proti ní nemám vůbec nic. Problém je prostě, že značka KSČM je pro mě prostě složitá. Já jsem byl včera na takových krásným setkání v Nedvědicích Nedvědicích. Kousek od vás. Jak je hrad Perštejn? No jasně, jo. Tam to pořádal Dalibor Stach, nevím, jestli ho znáte. A bylo tam krásné setkání, povídali jsme si takový nepolitický, spíš prostě o životě, ale samozřejmě na tu politiku taky došlo. A zase jsme tam řešili prostě tu KSČM jako takovou, jestli ano, ne, pořád se to omílá. A prostě přišla tam úžasná paní, která říkala, že prostě je ráda, že tam KSČM nevystupovala, protože její dědeček dostal v politickém procesu 16 let natvrdo a že vlastně její táta ho neviděl od já nevím, svých 5 let až po vojnu. A já prostě tvrdím, že nemůžeme zapomínat na naši historii, protože se říká, že kdo prostě se nepoučí z historie, ten je odsouzen k tomu ji zopakovat. Takže paní Konečná jako osoba, znovu říkám, inteligentní, všechno o tom, ale ta značka prostě, to je pro mě no-go, protože já na jednu stranu, když tady prostě říkám, že nechci symboly banderovců, a oni mě argumentují, že teď už to jsou jiní banderovci, než ty, co vyvražďovali Poláky a Čechy ve Volini. A já říkám, no to přece nemůžete oddělit, tak na druhou stranu nemůžu říkat u KSČM, že to, co se tady dělo v 50. letech, že nad tím už jako mávnou rukou, to bych popíral sám sebe, to prostě nejde. Lenka s Kilem, děkuji moc za to, co děláte a těším se na vás 24. dubna v Ostravě, Staré Bělé. Lenka. Ano, tam máme krásné setkání i s kolegy, paní doktorka Zelená, tam bude skvělá to dáma, která byla třetí v minulých senátních volbách, po 3 měsících naší existence se 14%, takže věřím pevně, že v příštích volbách, v příštím roce už se stane senátorkou, takže určitě se přijďte podívat, abyste se s ní mohli popovídat, je to úžasná žena, neuvěřitelně inteligentní dáma. Irena Měsíčková píše k Savere, řekněte, oče, teď si nedělám iluze, teď mě budou hecovat. Řeknu vám, paní Ireno, já si taky už nedělám iluze, ale donedávna jsem je měl. Říct nemůžu, protože oni řeknou, že to není pravda, budeme stát před soudem a já nemůžu prokázat, ale tam jsou totiž taky lidi, který to třeba rozčiluje. Jo. Uvnitř té české. Takže věřím. Oni tajně chodí a nějaké informace nám donesou, benzínová pumpa Mladé Boleslavi a tak, ale to se nedá dělat. Tak Czech Mike tady píše. Zase. Já tady vždycky asi něco... Zdravím oba pány, na radu pana Reichla jsem začal číst Timothyho Snyder. Je to? Ano, Timothy Snyder, profesor Snyder. A zjistil jsem, že je to rusofob. deformující historii, který například stále věří, že Trumpovy volby ovlivnili Rusové. Fandím a děkuji za odpověď. Takhle, já vždycky říkám, prosím vás pěkně, nemůžete vzít od každého to číst jako Bibli, jo? Že každý slovo je svatý. Prostě ta klíčová věc je čerpat z různých pramenů a potom si z toho vytvořit nějaký vlastní závěr. To znamená, samozřejmě, že Snyder má věci, ve kterých s ním souzním, a věci, ve kterých s ním absolutně nesouhlasím, ale tak je to se všemi a já vždycky sám říkám i o svých projevech, jako neberte moje slovo jako za svatý a nespochybnitelný, prostě poslechněte si informace ode mě, přečtěte si do toho seznám, se kterým teda 100krát nesouhlasím, ale ať to vidíte. Můžu vás poprosit ještě o propisku. Jo, děkuju. No. A chytrý mladý člověk, chytrý. A pak je potřeba prostě, aby si z toho ve finále udělal názor ten člověk každý sám. Jakmile začnete někomu bezmezně věřit, tak jste neskutečně lehce manipulovatelní, ať na jednu nebo na druhou stranu. A silná demokratická společnost je daná pouze tehdy, když ti lidé si ty závěry dělají sami a nikomu nevěří 100%. Nevěřte nikomu 100%. Nikomu. Ani mě. A sobě na 50%. Grizzlíček 135. Oba vás zdravím, pánové. A nemáte pocit, že to, co se tu děje, zavání vlastizradou? Vliv cizí mocnosti je tu, rozvracení a poškozování republiky, teror, to vše tu vidím, říká Grizzlíček. Já nevím, jestli vlastizradou, každopádně mě to zavání tím, že se vracíme, že jsme někde udělali takhle, jak jsme z toho roku 89 vyjeli, tak jsme někde udělali zatáčku a vracíme se zase zpátky. A minuli jsme už 80. léta, kdy v podstatě za názor se vyhazovalo z práce a teď se prostě vracíme zase tím obloukem až někam do 50. let a Bůh ví, kde to skončí. To, co se děje kolem docenta Ševčíka, kolem toho Davida Svobody a tak dále, to jsou věci, které já jsem si nedokázal představit před 3 rokama, že by něco takového bylo možné. Přísahám Bohu. Mě by to někdo řekl, za 3 roky tady prostě sportovec řekne tohleto a dostane důtku a bude muset jít na Libavou a prohlížet si tam obrázky a docent, děkan Národohospodářské fakulty VŠE půjde někam na demonstraci, tam ho policajti přimáčknou na zábradlí a ještě ho budou odvolávat, tak bych vám řekl, že to není možný. Vsadil bych se tady jako s váma, že to nedopadne. Takže z tohoto pohledu je to šílený, co se tady děje, kam se prostě vracíme a pokud to nezastavíme, tak se skutečně prostě hrozí to, že se vrátíme do plnou parou do doby politických procesů, kdy budou lidi likvidováni za názor kariérně. Teď nemyslím, to jako fyzicky, to je už ten poslední stupeň, ale to, že už dneska dochází k naprosté dehonestaci a kariérní likvidaci člověka, který má jenom jiný názor, než je ten hlavní, toho hlavního proudu, tak to je prostě realita dne a já v takové společnosti prostě žít nechci. Proto dělám všechno pro to, abychom to změnili, protože prostě to už nemá s demokracií vůbec nic společného. Podívejte, z jakých zajímavých firm mě chodí zprávy v neděli večer do mailu. To je jedno, neříkejte nic. Ivana Křikavová posílá 2 kila bez zprávy. Ivano, děkujeme. Karel Luxík, jo, zdravím pánové, nejlepší ozvučení, co kdy na Václaváku bylo, jen tak dál klubouček. Chceme nějak reagovat, ozvučení, děkujeme. Děkujeme, velké poděkování. Byly tam nějaké jaksi hlasy, že z některých míst nebylo slyšet. Tam je problém v tom, že prostě my jsme nemohli dát to ozvučení tak vysoko, jak jsme chtěli, protože prostě foukal strašně silný vítr a už by to bylo nebezpečné. Takže z bezpečnostních důvodů to muselo jít trošku níž, než jsme chtěli, a myslím si, že teď 16.4. to bude ještě lepší. 5 liber, stopy, píše, stočtu dobře, stopy, tady je vidět, které média jsou solidní a která ne, píše, děkujeme za 5 liber. Ještě přečtu Ondru. Ano. Pane Reichle, jako pamětníkovi mi dnešní doba připomíná rok 69 a nástup Husáka, Pendrekový zákon a podobné šílenosti. 8 let pak trvalo, než vznikl odpor ve formě Charty 77. Dnes tolik času nemáme, píše Ondra s kilami. No, já jsem se o tomhletom bavil s jedním člověkem, kterého si velmi vážím, a ten mi říkal, jestli oba ho známe, tak potom vám řeknu po vysílání, kdo to byl. A ten mi říkal, jestli si myslím, že jsme v tom roce 88, že tady jako zakládám politickou stranu a že se něco zlomí. A já jsem říkal, že se obávám, že jsme spíš v roce 47, kdy komunisti tenkrát ve 46. vyhráli volby podobným výsledkem jako dneska pětikoalice. Začali vládnout a začali vlastně dělat to, že si posilovali svoji moc, začali obsazovat klíčové posty ve státní správě, v policii, v armádě a v podstatě se připravovali na to, aby už je nikdo nikdy z té židle nedostal a zaváděli tady postupně takovým plíživým způsobem tu totalitu. A prostě buď to my tentokrát se z toho poučíme, a ten další střet, který nutně přichází mezi tou snahou tady zase prosazovat jenom jeden názor a všichni, kdo s ním nesouhlasí, tak prostě nemají na tom místě co dělat, a nebo jestli tentokrát zvítězíme a dokážeme se tomu postavit. Já jenom jednu věc, která mě napadla zase, jak jste říkal z toho filmu, tak mě napadla taky jedna, kdy prostě teď, když vidím ty věci kolem toho Ševčíka, kolem toho vyhazování z těch míst, tak já si úplně pamatuju na ten film Báječná léta pod psa, jak tam ten Vláďa Javorský, jak chytí toho Vetchýho, jak sedí s Prajzem u ohně a pak si ho pozve do práce, pošle ho na tu vrátnici a říká mu tu větu: já přece nenechám na tak zodpovědném místě takového politického dobrodruha. A to jsme úplně zpátky. To jsme úplně zpátky. Tak Tommy Gault asi, nebo jak to budeme číst? Gault. Gault. Poradíte výmluvu do práce nebo přímo na 16.4. Tak 16.4. je neděle, tak to je dobrý, na to 17.4. tam už je potřeba to nějakým způsobem vyřešit se šéfem. Ale co zase mám dobrou zprávu je, že hodně majitelů firem vlastně ty lidi podporuje a říká jim, aby toho 16.4. skutečně jeli, protože oni už toho mají taky dost. Jo. Tady jako zvláštní je, že tahle vláda, většinou ta vláda třeba jako se snaží víc vstříc té svý skupině voličů. Jo? Typicky Babiš, prostě ten si hýčkal důchodce. Je to legitimní věc a těm ostatním těm trošku nakládá. A tahle vláda, ta nakládá všem. Já nevím, teda... Spravedlivý. Jako spravedlivý to je, ale dostávají všichni prostě důchodci. Víte, co mě nejvíc fascinovalo? Já jsem, když se projednávala to snížení valorizace těch důchodů, tak já jsem seděl na ČT24, jako překonal jsem se. A tam byl poradce pana Jurečky, Filip Pertl, takový ten ekonom typicky ze školy, akademik, který v životě nic nedělal. A tam padla otázka, proč jsou důchodci první na ráně? A on na to odpověděl úplně bezelstně. On říká, oni nejsou první na ráně. Podívejte se třeba rodiny s dětmi, protože ten příspěvek za minulý rok vůbec nevalorizovali. A tím, že byla 18% inflace, tak oni vlastně přišli o 18% už minulý rok. Takže důchodci jdou až teď, ty jsou až... Oni prostě opravdu jdou úplně po všech, je to totálně asociální vláda. Petr Turecký s Kilem, pane Reichle, mají z vás bobky. Vytrvejte, tak to jen tak pro informaci. Fantom, děkujeme za to, co děláte. Doufám, že v tom vydržíte a že i lidé pochopí, že je to jediná cesta, jak vlasti zrádnou vládu k něčemu dotlačit, stávky a blokády. Funguje to tak i ve světě, musí tedy i včera. Je to jenom o tom, v podstatě o té sněhové kouli, nabalovat další lidi. Já jezdím po té republice, příští týden jdu 4krát za týden, do 4 míst. A ty sály jsou plnější a plnější a plnější. Opravdu nás přibývá pořád neustále, ale... Jak v podstatě říkali Paulo Coelho, portugalský spisovatel známý, tak on říkal v podstatě, že nejdůležitější, co je v životě, je trpělivost a pokora čelit tomu, co nás čeká na konci té cesty, až k ní dojdeme. Takže musíme být trpěliví, nestane se to ze dne na den, nestane se žádný zázrak, žádný zlom, ale jde o to, že poslední 3 roky si ta česká veřejnost začíná uvědomovat, co se tady děje, začíná otvírat oči, čím dál tím víc lidí se přidává a myslím si, že máme unikátní šanci opravdu jak si získat plnou konečně svrchovanost a nebýt neustále něčí kolonií, protože to mě už nebaví. Jiří Vašina, dejme tomu, že padne vláda, jak nám pomůžete pak? No tak pak si musí pomoct lidé, jako teď. V podstatě my máme tu nabídku jasnou, to znamená, my prezentujeme občanský politický program, který je zaměřený na naše lidi, který prostě na prvním místě bude mít vždycky zájem občané České republiky před vším ostatním. A pokud si ty lidé znovu zvolí něco špatného, no tak jako to se nedá nic dělat. Oni musí v tu chvíli samozřejmě, nebo nemusí, je to jejich právo bytostné, nikdy já jim do toho nebudu v žádném případě sát, ale pokud zvolí zase ty stejné lidi, kteří v tom parlamentu jsou a budou čekat, že se něco změní, no tak nezmění. Jo? Einstein řekl, že opakovat stejný postup a očekávat odlišné výsledky je definice šílenství. Prostě když budete volit pořád ty stejné lidi, tak se nezmění vůbec nic. V Bulharsku dokázali demonstracemi dotlačit vládu Petkova, myslím, že jsme Dimitar Petkov, jestli se nepletu, což je takový bulharská verze Fialy, k tomu, aby podala tu demisi. Pak byla nějaká úřednická vláda, teď jsou nové volby a zatím předběžné součty zase vede Petkov. Jo. Tak jako jestli ti lidi zvolí pořád to samé a budou čekat, že tentokrát už se to změní, že jim ti politici budou slibovat něco jiného a že to bude úplně něco jiného a oni je znovu zvolí, tak prostě pak se nemůžou divit tomu, že to bude pořád stejný. Tak Naděžda Valoušková posílá kilo. Naděždo, děkujeme. Děkuju. No poslám mě kilo. Já vím. Jo, jen tak abstrak. Já děkuju za to, že prostě lidi tady jako jsou angažovaní, že mám přístup. Ne, to na chvilku vypadalo tak, že si myslíte, že to posílává. Romanus Civis píše 25. 4. 1974 Karafiátová revoluce, pomlčka masové demonstrace v Portugalsku, donutili rezignovat vládu diktátora Salazara. Ano. Portugalsky zdočtel, Salazaro, asi, nevím, no, možná tak. Pro ty, co tvrdí, že demo nedávají smysl. No ne, tak víte, jako, co je druhá varianta, když jste nespokojený? Jako sedět doma a nedělat nic? No fajn, jako, je to určitě legitimní, nikdo vám za to nemůže nic říct, ale pak se nemůžete divit, že se nic nezmění. Prostě tady je několik variant, které si můžete zvolit. Něco aktivně dělat, nějakým způsobem třeba působit na sociálních sítích, nabalovat lidi, chodit na demonstrace, ale pro mě prostě lidi, kteří sedí doma a říkám, nadávají v hospodě nebo na sociálních sítích, tak jako ty k tomu nepřispějou, k tomu, že se tady něco změní. To znamená, jak si, když někdo přijde s tím a přijde mě s nápadem, co udělat, aby jsme tu vládu jako dokázali donutit k té demisi dřív, tak já jsem otevřený těm nápadům. Rebel 61 píše, dobrý večer, pánové, Xavere, můžete být klidný, na ODS mám stejný názor jako vy a určitě nás bude víc. No, vidíte. Je to smutný, kam se tahle strana dostala. Dobrý večer, píše Petr Komínek, těším se na demonstraci, chodím pravidelně, co zkusit pochod, pamatuji na pochod na ČT a bylo to super, s pozdravem agent Pávek. Ano, to bude tak, ta demonstrace bude kratší a bude následovat pochod, který řekneme kam a tam budeme dělat takový hezký happening, aby jsme to završili. Takže pochod bude. David Pomezný, zdravím Xavera Indru, poslední dobou můj hlas propadá, spojte pro s někým, píše. Další 2% stranička a zase bude hlas do zadních vrátek. Já nevím, jestli je to 2% stranička. Zaprvé já nevěřím průzkumům z principu, protože prostě průzkumy mínění z mýho pohledu nejsou obrazem toho, jak to skutečně je, ale jaksi takovým psychickým nátlakem toho, jak to má vypadat, takovou manipulací. Jo? No, když vidíte, že někdo má 30%, tak máte takovou tendenci se k ním přidat, protože prostě každý chce být vítězi. Já myslím, že dneska v podstatě tak, jak jezdím, to není o těch demonstracích, to je ta demonstrace jako taková, z toho já si obrázek nedělám, ale prostě kamkoliv přijedu v České republice, tak je tam plný sál, 300-400 lidí. Myslím, že na Facebooku momentálně asi nikdo nemá víc sledujících než já, těch videí a tak dále. Ale to neříkám, abych si foukal tady pod košili, ale nevěřím, že to je už dneska jako 2% stranička. A říkám, nebudu operovat průzkumy, které nám dávají daleko víc, protože prostě já říkám, pro mě průzkumy jsou vždycky problematický, ať jsou jakýkoliv. A je to o tom, jestli lidé nás budou chtít zvolit nebo ne. A znovu říkám, pokud jako budou volit to, co v tom parlamentu je teď, tak to bude pořád dál stejný. Takže já věřím, že ti lidé opravdu chtějí změnu. Otázka je, jak velkou změnu chtějí, ale myslím, že ta poptávka po té změně tady zcela jednoznačně. Skup.cz posílá pětibábovku. Zdravím, mistře, fajn host, a držím mu palce. No. A teď ještě tady z těch, co nám utekli. Vesnický dezolát s kilem. Dobrý večer, pánové. Pokud stoupí pro do vysoké politiky, je pan Reichl připraven, že ho ty politické tlaky semelou jako Fialu, který po volbách musel otočit o 180 stupňů, což je teda pravda, budou tlačit na vás, vaši rodinu a tak dále. Tak já myslím, že Petr Fiala otočil těch 180 stupňů už před volbama, ale je pravda, že v roce 2014-2015 měl takové hezké projevy. V podstatě na kongresu ODS říkal takové věci, že kdybych je dneska říkal já, tak si všichni budou myslet, že to jsou moje slova. A pak otočil tady velmi zásadně. Ale víte, to jde o to, jestli chcete tu podepsat tu faustovskou smlouvu. Jemu někdo vysvětlil, že pokud chce být premiér, tak musí začít jinak mluvit a jinak se chovat. A já to prostě neudělám, protože to nemám zapotřebí, mě nikdo neplatí, za mnou nikdo nestojí. A buď to vyhrajeme a já prostě budu dál hlásat to, co hlásám, nebo to nevyhrajeme, to je druhá možnost, ale v žádném případě prostě neotočím jenom proto, abych se dostal na nějaké křeslo, to prostě neudělám. Vítěl nám posílá 5 Eček. Pardon, jenom co se týče tlaku, tak ten už užívám poslední 3 roky, takže jasně, kdybych podlíhal tlaku, tak už tady nesedím dneska. 5 Eček posílá Víťo a píše: zdravím pana Rajchla a pana Xavera, chcel som sa opýtať hostia, že aké sú plány, ako sa bude bránit mediálnému teroru bývalý vojenský policie. Mám to přeložit? Ne, já slovenský, mám tam spoustu kamarádů, to je skvělá, pořád Slovensko miluju. Realita je taková, že ten mediální lynč už vlastně proběhl po té demonstraci 11.3. To bylo jako neděle, pondělí, úterý se řešil Ševčík a Vlajka a ve středu všichni Rajchl, jo, jak na pokyn. A lži, nesmysly, ale ono je to, tam je klíčový to, že musíte mít podporu rodiny a přátel a ti lidé mě znají, já mám naprosto úžasnou ženu, opravdu jako jedinečnou, která prostě zatím stojí a je jí to vcelku jedno. Samozřejmě není to příjemné, když vám zveřejňují fotky vašeho domu a adresu, máte 3 dcery. Ale prostě moje žena jako zatím absolutně stojí, nebýt jí, tak tady opravdu nejsem. Takže já už jsem si to užil, toho mediálního linče. Už když jsem byl ve fotbale, tak se o mě psali nesmysly a lži. Teď se o mě píšou nesmysly a lži. Klíčově je, jestli mě budou věřit lidi. Dokud mě budou věřit lidi, tak je jedno, co se o mě píše. 5 liber, stopy. Kdybychom to četli anglicky, to je to z libera, tak to budeme číst stoupy? Nebo? To asi stopy. Stopy. No. Dobrý den, jak vidíte souvislosti mezi touto vládou a seriálem Jistě, pane ministře, poté pane premiére? A poté premiéře, no, je to... A poté, ne, tam patří premiére, ne? No, asi jo, ale je tam premiéře napsáno, tak asi je to špatně. Jo, tak jako ta vláda, to je jako silná reminiscence k tomu seriálu, musím říct, že spoustu těch věcí tam člověk jako vidí. Ono vůbec v těch filmech najdete hezkou inspiraci, tam mnoho a mnoho věcí, které potom jako prožijete, to je... Prostě já vždycky říkám, když si vzpomínám na ten Matrix, jak tam je ten Morpheus a drží tu modrou a červenou pilulku a říká, buď to si vezmeš modrou a budeš v klidu žít a nebudeš mít žádný problémy, ale budeš žít ve lži v tom systému, nebo si vezmeš tu červenou, poznáš pravdu, ale ten život bude se sakramensky těžší. Vyber si, nabízím ti jenom pravdu. A to je volba každého z nás. Tomi vám drží palce, jo, nám všem pěstí. Děkuji vám a držím nám všem pěstí. Kdybyste si vzal tu modrou a pěkně jste se přizpůsobil tomu systému, tak tam budete navždycky. A nezlobil byste, byl byste hodnej, vás do té rady volili furt a mohl byste mít tu modrou pilulku a žil byste si krásně. No? Fakt to? A vy jste si vzal tu červenou, jak na potvoru. Daniel Čihák s Voukilem, jak řekl Ringo Čech, nenechte se oblbovat, přemýšlejte sami, koukejte se do historie, čtěte knížky, nebuďte otroci idiotů, jsme obklopeni idioty, vážení přátelé, myslete na to. Naprosto přesně, víte, já vždycky říkám, se mě lidi občas ptají, jako jaký mají číst média, kde je ta pravda a to. Já říkám, prostě nás to, takhle to nejde říct, jako můžu vám říct některé média, které si myslím, že píšou dobře, třeba v Americe, taky sledujete určitě Ameriku hodně, tak tam je One American Networks. Samozřejmě si dívám na Tuckera Carlsona, který podle mě je poslední, který je normální, který tam něco říká, docela vyváženě píše Al Jazeera a podobně. Ale to nejdůležitější je, já vždycky říkám lidem, vemte si každou informaci, kterou dostanete z jakýchkoliv médií a zeptejte se na jednu klíčovou otázku. Cui bono? Komu to prospělo? A máte na 95% jistotu, kdo zatím za tou událostí stojí. Prostě v politice se věci nedějí náhodou, dějí se proto, že někdo chtěl, aby se staly a ten někdo většinou z nich i profituje. Takže to, co vám tam říkají, ty nesmysly, že? A druhá optika je Okamova břitva. To je pravidlo, které říká, že ze všech nabízených řešení je obvykle správné to nejjednodušší. Takže představa, že Nord Stream vyhodila nějaká soukromá skupina, která si pronajala loď, tam dopravila nějak výbušninu, dostala se nepozorovaně k Nord Streamu a tam je jako... Dobře, no, tak. Kdo si to myslíte? Ferda Mravenec se ptá, kdy budete v Plzni. Ježiš, já nevím, ale stačí zajít na strana pro.cz, tam na náš web, tam máme sekci setkání a tam najdete všechny datum, já už to mám až do června, takže je potřeba to sledovat a myslím, že nevím, jestli tam mám Plzeň teď, abych pravdu řekl, ale určitě sledujte, prosím, tu strana pro.cz a sekce setkání, tam to najdete. Stáňa píše, ano, většina totalit přišla k moci demokraticky. Je to tak? Všechny totality, všechny. Je to vždycky tak, Hitler přišel k moci demokraticky, Gottwald u nás přišel k moci demokraticky, prostě ty komunisti v tom 46. Jasně, pak byl 48., ale v 46. opravdu vyhráli volby s velkou převahou a ty lidi, jako, to je to, o čem já často mluvím, jo, že ty lidi, jak mají strach z něčeho, tak jdou ode zdi ke zdi. Tak oni neřeknou prostě tak a Česká republika, my si jdeme svojí cestou. Oni v tu chvíli měli přirozeně strach z Němců. Po dvou světových válkách, logicky. Jo? A teď ten Sovětský svaz v čele se Stalinem je osvobodil v jejich očích. Zachránil. No tak jako říkali si logicky, jediná naše záchrana je Stalin a komunismus. A jak to skončilo. Jo? Takže prostě dneska zase, když to sami uděláme a řekneme, ten Brusel je strašidelný, rychle pryč a rychle k Putinovi do náruče, tak taky nedopadneme dobře. Prostě nechoďme ode zdi ke zdi. Uvědomme si, že tady je naše pozice, že nepatříme ani na západ, ani na východ, patříme do středu Evropy a pojďme prostě si rozhodovat o našich záležitostech sami. Jo? To ode zdi ke zdi, to nám nikdy nepomůže. A že každá drtivá většina totalit se dostala k moci demokratickou cestou. Mauky tady poznamenává jenom takovou... Marek Stoniš napsal, že Černochová je největší fanatik mezi politiky od revoluce a už to schytává. Tak já se po to podepisuju. A kdo je Marek Stoniš? Marek Stoniš to je takový redaktor, byl šéfredaktorem, kdysi, kde to bylo, ježišmarja, abych nelhal, to bych teď by mě chytli lidi za slovo. Novinář prostě. Ale novinář a je to člověk, který píše jaksi velmi, velmi rozumně, velmi normálně a že Černochová je největší fanatik mezi politiky od revoluce, s tím naprosto souhlasím. Zdeněk Fi, myslíte, že politici pěti koalice budou trestně odpovědní? No, ono to je stejně jako, víte, já v současné době chodím po těch soudech všude možně a zatím jako hokejovou terminologií bráním obranné pásmo, protože jít do útoku v současné době nejde. Já jsem podal celou řadu trestních oznámení a všechny se mě vrátili jednou odpovědí ze státního zastupitelství. Prozkoumali jsme váš podnět a zjistili jsme, že se nestal trestný čin, nashledanou. A bohužel jako každý totalitní režim chrání ty svoje služebníky, taky ten současný režim chrání ty, kteří prostě mu slouží. Na jednu stranu prostě tady ten aktivista Tomáš Čermák dostane 5,5 roku na tvrdo za to, že řekne, budu parafrázovat, půjdeme do Senátu, vytáhneme je ven a naházíme je do Vltavy, tak za to dostal 5,5 roku na tvrdo v první instanci. A na druhou stranu prostě Pavel Novotný, který tady říká, Češi by potřebovali válku, potřebovali v noci vytáhnout ven, podřezat ženu a dítě, tak to je v pořádku. Jo. Když pan premiér nám řekne, že jsme ve válce, tak to je metafora, to není šíření poplašné zprávy. Když vy řeknete něco jiného, znám člověka, který napsal komentář k manifestaci milionu chvílek pro demokracii, aspoň už vím, kam s tím samopalem mám jít, tak u něj byla policie druhý den. Prostě hrajeme na nakloněné rovině a ten režim současný bude bránit svoje služebníky. A tu odpovědnost, právní odpovědnost já zcela jednoznačně vyvodit chci, ale nedokážeme ji vyvodit dřív, než ten režim prostě padne. Je to stejný jako jakýkoliv totalitní režim. Nemůžete se spoléhat na právní systém ve státě, který prostě potlačuje základní principy rovnosti před zákonem. Barbora Bukoušková děkuje za skvělého hosta. Děkuji. Barboro za donate. Teď už můžu poděkovat, že? Jo. Mídlonožka píše, pane Reichle, nemáte strach, že lidé nebudou přibývat na demonstracích, jelikož jsme národ v uvozovkách, on to někdo vyřeší za mě. často slýchám od okolí. Já nemám strach, že by lidé nepřibývali. Já jako strach vůbec nerad používám tohle slovo, protože strach je v podstatě to je největší bič nad každým člověkem. Když se bojíte, tak to vás vlastně nutí nechovat se svobodně. Takže pro mě je strach jako něco, čeho já vždycky říkám, toho se zbavte, protože prostě ten strach vás vždycky nutí zůstat v těch kleštích a neříkat to, co si myslíte, nedělat to, co byste dělat chtěli. A je to nejhorší, strach je nejhorší rádce, tak to je. Takže, a druhá věc, je s tím souhlasím a říkám to opakovaně, že lidé často čekají, že přijde nějaký mesiáš, nějaký spasitel, který to za ně udělá. Nestane se to. Buď to ti lidé si uvědomí, že se musí za tu zemi postavit sami a že jediný, kdo tu reálnou sílu má, tu změnu tady přivodit, tak jsou oni sami, anebo ta změna nebude. Je to na těch lidech. Co říkáte, že USA vyčlení 690 milionů dolarů na sponzorování nezávislých médií a provádění demokratických reform v zahraničí? Ptá se pan Miroslav Vachun. Tak když sponzorujete médium, tak už není nezávislé. To je z definice šílenost. Ostatně tady se to taky stalo. Ten pan vrchní cenzor Klíma, co ho pak odvolali, tak dělal to samé. Že? Byla to snaha vlastně koupit si ta média a ty fact-checkery, ty ověřovače. A zajímavé je, že rozdělil ty miliony a pak, když se ho zeptali, podle jakého klíče, tak on řekl, že ho nemá k dispozici. Takže tady jaksi rozdělilo to nějakým médiím, nikdo neví jak. A je to kupování si médií. Nic víc, nic míň. Je to prostě snaha koupit si přízeň médií ze státních peněz. Něco, co je pro demokratickou společnost naprosto smrtící, fatální. Nevím, jak to dál nazvat. Prostě není možné, aby si stát sponzoroval média. Není to možné. Musím se jít vyčurat, čtěte. Dobrý den, pane doktore, nebyl by na škodu pozvat na demonstraci Noveského se Štěpánem, celá krize je způsobená energiemi, mohl byste o tomto podvodu s elektřinou mluvit častěji, v jednom kuse se krade. No tak o elektřině já mluvím velmi často, musím říct, protože to je věc, která mě obrovsky trápí. My jsme v současné době vlastně největšími exportéry elektřiny v celé Evropě, vyvážíme přes 10 terawatt ročně. V podstatě na ní nebohatneme. Přestože jsme největšími exportéry, tak máme nejdražší cenu elektřiny pro koncové spotřebitele na světě. Na světě. Nikdo neplatí za elektřinu víc než my. Což samozřejmě je ekonomická absurdita, která nemá vůbec jako jakékoliv normální vysvětlení. Jediné možné vysvětlení je, že jsme v podstatě něčí kolonie, že z té elektřiny bohatne někdo jiný než my. A tak to přesně je. Když pan vrchní vysílač Signálu Fiala nám tam jako ukazoval, že tady jsou ty minoritní akcionáři a tady jsou ty minoritní akcionáři a ty mají taky nějaká práva, tak realita je taková, že to, co zaplatíme letos za zastropování energií, tak v podstatě za to bychom si mohli těch 30% toho ČEZu koupit. To je první teze. Druhá teze, což je podle mě vůbec to nejdůležitější, byla odpověď pana poslance ODS Skopečka, kdy se optali na otázku, proč nemůžeme opustit lipskou burzu. A pan Skopeček zcela bezelstně na to odpověděl, protože bychom tím poškodili Německo. A přesně tak to je. Přesně tak to je. My v podstatě, abychom nepoškodili Německo, abychom vyšli vstříc Německu, tak platíme naprosto nekřesťanské částky za elektřinu. A já tvrdím za sebe zcela jednoznačně, že prostě elektřina je ropou příštích 20 let. Analýza ČEPSu ukazuje, že v roce 2025 už budeme muset elektřinu dovážet a po roce 2032 už tady nebude dostatek elektřiny, aby pokryla spotřebu, kterou lidé budou chtít, tu poptávku. Jinými slovy, ta elektřina bude v tu dobu nesmyslně drahá a my musíme začít provádět ty změny tak, abychom z té elektřiny, z té prodeje bohatli my, a ne ty státy kolem nás. Prostě je to naše elektřina vyráběná v našich elektrárnách a je nezbytné, abychom z toho profitovali my, náš stát a naši občané. Nechci vás kritizovat, ale když člověk přijde od vedle, máte tady strašně nahulený. No, neříkejte to. Ne, tady ty kuřáci, to je strašný. Josef Uhlík, 242,23 Kč. To je krásná částka. No, neznamená to něco? Nebo to něco protistátního? Čekejte, když to dáte na té klávesnici numerovky, jestli to není nějaké... No raději bych to... Zdravím vás, pánové, a děkuji za hezké povídání. Děkujeme. Xavere, váš sestřih je vážně šik, pane Reichle, inspirujte se. No tak ty ale zase tady ty zasraný ty, jak tomu říkáte? Smajlíky. No, ale tohle musím myslit paní vážně, teda to mě trošku jako... To už si beru osobně, jako, že máte hezčí sestřih než já. Betka je velmi podezřelý, to může být i Bětka. Milan Cigler. Cigler? To už opravujete. Zdravím. Pokud vše dopadne dobře, co bude dál? Co budete dělat se současnou garniturou? Někdo ten bordel bude muset uklidit, co s Fialou, Černochovou, Rakušanem. Jednoduchá věc, první krok je dotlačit vládu k demisi, druhý krok jsou volby, kde prostě občané musí rozdat karty jinak, pokud nerozdají, tak se nezmění nic. A pokud rozdají karty jinak a my budeme mít vládní zodpovědnost téhle zemi, tak zcela jednoznačně tu právní odpovědnost vůči těm lidem, kteří jsou v současné době ve vládě, vyvozovat budeme. My jsme podali celou řadu trestních oznámení a je potřeba, aby se tím někdo začal zabývat, protože tady byly jako spáchané skutky, které jsou zcela jednoznačně naplněním skutkové podstaty celé řady trestních činů. Takže určitě z toho budeme vyvozovat odpovědnost, pokud ale budeme mít tu vládní zodpovědnost a na rozdíl od nich my jim dopřejeme i férový proces. 71 Mareček s Kilem, jestliže policie České republiky plní pouze rozkazy, tak v uvozovkách bachaři v koncentračních táborech dělali to též, ale to je pěkná blbost. No ne, tak víte, to je jako... Já bych to bral obecně, to je takový to právě podvolení se tomu systému. Já jsem třeba těm ředitelkám, který právě se nezastali toho Semeckého, tak jsem jim to říkal a oni říkali, no jo, ale tak když já to udělám jako ten Semecký, tak mě vyhoděj, přijde sem někdo jiný a ten to začne dodržovat. No tak co mě je to platný? Já říkám, no a to když si řekne každý, tak neuděláme žádnou změnu. Takže je potřeba prostě se postavit tomu systému a nehrbit záda. Prostě v momentě, kdy budete hrbit záda, tak se to tady nezmění a budeme zase žít v tom režimu, že si to budeme jenom šeptat a neříkat ty věci tak, jak jsou. Jeden průzkum, který není politický preference, takže mu docela věřím, říká, že 60% lidí v naší zemi už se bojí veřejně sdělovat to, co si skutečně myslí. A to je děsivá. To je pravda. To je pravda. Protože jinak jedete na libavou. A prohlídnete si obrázky, ano. Patrik Novák s 200 korunou. Mediální lynč, když o ničem nerozhodujete, je easy. No. Berete easy, ne? No, není to úplně easy, věřte mi, že ne. No, jestli to čtu dobře, říkám. Jo, to čtete výborně. Vidím to tak, že jako premiér budete pod mnohem větším tlakem. Píše pan Novák. Patrik, jsem zvědav, od 90. bylo hodně takových slibů. Moc rád bych stranu, která to myslí vážně, jen těžké věřit. Jo, to já beru, že už se lidé mnohokrát zklamali a je to naprosto relevantní argument. Myslím si, že je to jako, víte, když si jako prožijete to, co jsme si prožili my poslední 3 roky, když vám opravdu jako vyhrožují lidi do telefonu a teď jako říkáte si, to je asi nějaký blázen, ale jako nikdy nemůžete vyloučit, že to někoho fakt napadne, že už to jsou útoky na vaši rodinu, na vaši ženu a podobně. No tak jako minimálně vás to dobře připraví na tu další dráhu. A co se týče těch slibů, které tady byly, problém byl v tom, že většinou, když tady vznikaly politické strany, tak vznikaly jako projekt jednoho muže. Bárta, Babiš, Okamura. A vlastně s cílem jako získat politickou moc. My jsme tady 3 roky chodili po soudech, dělali konference, bránili lidi jejich práva, seč nám síly stačily. A pak jsme vlastně přišli na to, že jsme furt v tom obranném pásmu. Jo? Že jestli chceme ten zápas vyhrát, tak taky musíme vjet do útočního pásma a pokusit se dát gól. A to je ta politika, protože jinak bychom se furt jenom bránili. Prostě je nezbytný jít i do toho útoku, ale to, co chci říct hlavní, je to, že vlastně ta strana vznikla na bázi sjednocení autentických lidí, kteří tady 3 roky bojovali a užívali si ten tlak horem dolem, takže věřím, že prostě my nesklameme, protože ti lidé už dávno mohli přestoupit na druhou stranu a neudělali to. Máme tady poslední dotaz a toto já čtu Kryptojouda. Kryptojouda. Chce to, aby se podařila revoluce ve Francii a pak se to rozjede v Evropě. Co si myslíte? No, já si myslím, že ne. Já myslím, že první, co to chce, je volby v Americe příští rok. Aby vyhráli republikáni. Ať už to bude Trump nebo DeSantis, tak oba dva představují jaksi výraznou změnu celé té politiky. Myslím si, že v žádném případě by nepokračovalo to, co vidíme v současné době a celá řada věcí by se změnila. Prostě Amerika určuje ten současný trend Já pevně doufám, že to ještě do té doby, jak si vydržíme finančně, protože ty signály z toho finančního trhu a z celé té ekonomiky opravdu nevypadají vůbec dobře. Čína se podle mě rozhodla zahájit útok na dolar. Dohodla se s Brazílií, že už nebude používat dolar v rámci své výměny. Teď udělala dohodu se Saudskou Arábií, že bude kupovat jejich ropu za juan, ne za dolar, jako tomu bylo doposud. Slíbila obrovské investice do Saudské Arábie a Saudům nabídla úplně masivní kontrakt. Takže všechno to mi jaksi svědčí o tom, že Čína se rozhodla opravdu jaksi tvrdě zaútočit na dolar a to může hodně zamávat celou jaksi euroatlantickou ekonomikou. Pokud to zvládneme do té doby, tak co nás může opravdu jaksi zachránit celosvětově, jsou podařené volby v USA a co nás může zachránit tady, to jsme my obyvatelé, když prostě přestaneme sedět doma a nadávat a začneme prostě něco dělat a začneme aktivně se stavět za tuhle zem. Já bych dokonce řekl, že to není ani naše právo, ale naše povinnost. Mídlo Nožka se ptá, jestli by nebylo lepší dělat ty demonstrace ve všední dny. Samozřejmě to je velmi častý argument. Problém je v tom, že v pracovní dny celá řada lidí jaksi nemůže přijet. Ono by to šlo za podmínek, že by s náma šly odbory. Kdyby šly odbory a prostě vyhlásili ten den jako stávku, tak já bych rád na tu dobu jaksi naplánoval demonstraci, ale v podstatě nikdo jiný nemůže legálně vyhlásit stávku než ty odbory. A ty odbory si tak trošku hrají na vlastním písečku. Já jsem dneska ve svém vysílání vlastně vyzval všechny, aby v tuhle chvíli jaksi zahodili ty rozpory, vyzval jsem parlamentní opozici, ANO, SPD a odbory, aby se prostě připojili, protože prostě teď nejde opravdu o nic míň než o budoucnost téhle země, takže nechme teď to, co nás rozděluje na straně, pojďme se tam postavit, až ta vláda padne, tak pak si zase pojďme každý svojí vlastní cestou, ale teď je potřeba prostě se opravdu semknout. Mám tady teď dárky od našich partnerů, podívejte se, pletemesi.cz. Jakou krásnou vlnu máte. A já nejsem pekarová, ale bych plet svetry. Já nevím. To vám někdo uplete. Jo, to se... Aby vám nebylo... Mám to poslal Markétě, že... Aby vám nebylo na těch demonstracích zima. Myslíte, že z toho budou 2 svetry? Pleteme si CZ. My, co pleteme, se málo kdy pleteme. 2 ne, děkuju, no tak děkuju. Záleží jako na koho. Nevím, já to vůbec neodhadnu, já jsem v životě neplet, takže já nevím. No to už abyste začal. Grand Café vynikající. Wow, děkuju. To máte do toho, do mašiny. Chápu, ano. A jako vždycky manérky. No tak to mě sní dcery. To mě je úplně jasný, že... A taška z pravé krokodýlí kůže. To je nejlepší, jak to někdo vymyslel, že no. Prostě tam jsou, já jdu v normálních kožených botech a někdo z toho udělá krokodýlí kůži, jo. To opravdu jako ty boty krokodýla nikdy v životě neviděli. Ale... Toto je, já to tak říkám, ale ve skutečnosti je to pravý originální Vixlajvan. Jo, tak skvělý. Ještě skvělý, já zdravím a držte se oba, píše Richard Zeman a posílá kilo. Skvělý, tak to je hodně hezký. Ještě bych měl další dotazy, ale zase se domluvíme na další termín. Vy teď máte 16. 4. Počkejte, podíváme se, kolik je tam lidí teď. Jo, tak mrkneme. 8838. To je krásný. 16.4. Je to dobrý, tohle číslo, já nevím. Je, super. Tak moc děkuju lidem, že se dívají, že tady s náma tráví nedělní večer. Máte 16. demonstraci zase. Ano. Už se ví, kdo tam bude mluvit? Ví, a nebudeme říkat úplně všechny, ale takhle, částečně se to ví, protože pevně doufám, že na tu moji výzvu zareagují ty strany a přijdou tam i další, protože opravdu, jak si to, co nám jediný teď pomůže, je soustředěný tlak parlamentní opozice, ulice a odboru. To by fungovalo. Těším se na příště. Já taky a děkuju moc za pozvání a děkuju moc všem divákům, že se dneska dívali a že vás podpořili. Přátelé, zítra paní Karol už je zdravá, už je čiperná. Dnes jsme natočili nový díl Za stranu a za lidi. Na tomto kanále už je k dispozici ve zvukové podobě a na xtv.cz. Je to i s videem, tak se na to mrkněte. Už tady jste někteří psali, že jste to slyšeli a je to dneska, pane Reichle, je to dneska ostrý. Jo. Raději to neposlouchejte. O vás tam není nic, ale jo, tak. Jsou tam takové nehezké věci. Tak to já si poslechnu rád, naopak. Teda musím říct, mě to právě zajímá. Mě nebaví takový ty tlachy o ničem a tyhle ty tvrdý, ostrý věci mě baví vždycky víc. To jsou tlachy o ničem, ale tvrdý. Přátelé, poslední 2 slova. Dobrou noc. Krásnou dobrou noc.